Vybrali jste si z naší sekce elektromobility čtyřkolku, skútr nebo třeba koloběžku a už se nemůžete dočkat, až vyrazíte na cestu? Pokud chcete, aby vám zařízení dlouho vydrželo, věnujte prosím chvilku pozornosti těmto základním pravidlům. Dobíjení. Před první jízdou dobíte baterii na 100% kapacity. Jakmile kapacita baterie klesne pod 50%, připojte zařízení k nabíječce a doplna nabijte. Po nabití nabíječku odpojte. Z bezpečnostních důvodů nabíjejte tak, aby v blízkém okolí nabíjeného zařízení nebyly hořlavé předměty. Více informací naleznete v uživatelské příručce nebo se podívejte na naše další video, ve kterém se správné péči o baterii podrobně věnujeme. Kontrola zařízení. Pravidelně kontrolujte stav tlaku v pneumatikách. Před každou jízdou zkontrolujte funkčnost LED osvětlení. Pravidelně kontrolujte dotažení všech spojů, zejména u kol a řidítek. Vzhledem k osobní bezpečnosti vždy pečlivě zkontrolujte funkčnost brzdového systému. Mytí elektromobility. Žádné elektrické zařízení nelze omývat tímto způsobem. K mytí použijte navlhčený hadr a jemně jim odstraňte všechny nečistoty. Jízda. Nepřejíždějte přes kaluže a nikdy nejezděte v deštivém počasí. Vyvarujte se najíždění na obrubníky a nerovnosti. Při jízdě do kopce, prudké akceleraci nebo jiném větším zatížení je normální, že ukazatel stavu nabití baterie kolísá. Skutečný stav baterie lze zjistit v klidovém režimu. Po ukončení jízdy nenechávejte vaše zařízení stát na přímém slunci ani na dešti. A na závěr ještě rychlé shrnutí. Před každou jízdou pravidelně kontrolujte své zařízení a jeho funkčnost. Zařízení neomývejte prudkou vodou, ale pouze navlhčeným čistým hadrem. Nepřejíždějte přes kaluže a nikdy nejezděte v deštivém počasí. Jakmile kapacita baterie klesne pod 50%, připojte zařízení k nabíječce a nabijte ho. Dbejte přitom na to, aby v okolí nebyly hořlavé předměty.